Mě to překvapilo, ale v tom nesmírně dobrým slova smyslu, protože já jsem tady byl před to 3,5 roku a tenkrát jsem byl, jak se říká, úplně single a měl jsem jenom teda vlastně 2letou dobu. No a čas jsem se sešel a já dneska určitě tady budu, nebudu tady sám a v mém životě se stalo mnoho krásných věcí. Ne, ale já se Honze nebojím ničeho. Já to vždycky, když lidi sem třeba jsou pozvaný, říkají, ty vole, já mám, co bude nebo jak? A já myslím, že Honza je nesmírně milý člověk a vtipný a je to kolega, takže nemyslím si, že by to bylo jako, že jdu na nějakou grilu, až bych, ježiš, to určitě ne. Co mě na Honze zajímá? No, fakt je ten, že všechno, když se dělá nějakou dobu, a myslím, že Šuvana Krause už tady opravdu pár hodně let je, tak jestli před každým tím vystoupením prostě ty lidi se totiž i opakují, stejně tak jako já, tak jestli jde se to dobovat a znovu to nakopávat do těch nových nápadů a věcí, protože já jsem dělal jeden pořád a ten měl, já jsem ho končil, když jsem točil 640. díl a musím říct, že na těch posledních asi 100 dílů, když jsem je pak viděl, jo, srovnal jsem to s těma prvníma. A byl strašný, že byl tak špatný, já se to nedalo vůbec koukat, ale nahom se to pořád koukat dá, tak má štěstí. Ne, je to, já se těším, víte, co to je pro mě, já myslím, že pro každého, který tady je, kolega, nebo vědec, nebo tanečník, nebo dokoliv, kdo je zajímavý pro Honzu a pro dramaturgii a to složení těch lidí, tak já myslím, že je to po té dlouhé době, ono přece je to rok a pár měsíců, co veškeré ty veřejné aktivity jsou prostě tam, kde jsou. A pro mě je to setkání opravdu třeba po roce. Jsem na poslední představení rád v říjnu, minulý roku, tak já poprvé třeba vidím vás. Jako, jo, a jinak jsme se vydali na dvakrát za měsíc na různých šotech a já vás jde kamerama na Benoňáka a tohleto vidím po roce a něco prostě. To je opravdu jako výjimečné setkání, takže jsem rád, že všichni dodržujeme nějaké věci, jsme testovaný a všechno probíhá tak, jak má. Já doufám teda, že to z našeho života odejde a najdeme sílu zase fungovat normálně, protože potom to je, ale v tuto chvíli je to pro mě úžasná věc a těším se, fakt se těším, lidi, Honza, že jo, to všecko, tváří v tvář a nebu. Já jsem vám něco řeknu, já jsem normálně dneska šel sem do divadla Archa a to řeknu tady Jiřovi. A byl tam pan vrátný a já chápu ho, a je teďka já v masce, jo, zahalený, protože to říká, dobrý den, prosím vás, vyjdete jako co tady? Já tady, ten pes sem nemůže, nemůže sem ten pes. Říkám, prosím vás, já sem, jak sem jdete teda? Jsem říkal, já sem jdu uklízet a lux a věci jsem nechal venku. Nemám hlášeno. Říkám, ne, já jdu jako učinkující. Ježiš, pane, za mnou, pojďte. Jsme opravdu jak v burce. Ty lidi vůbec neví, kdo, co, jak. Já jsem rád, že dneska uvidím, musím mě baví lidi a poprvé zase za dlouhou dobu do tváře. Díky. Děkuju.